Basketbaloví fanoušci z východočeského regionu se dočkali. V Královéhradecké hale v Třepši se uskutečnilo třaskavé derby čtvrtého kola českého poháru mužů. V němž domácí Sokol Hradec Králové dvě pražské předměstí vyzval BK JIP Pardubice. Duel se nesl ve znamení charitativní sbírky. Malý synek jednoho našeho hráče po ránu vzal doma hrst víček a táta mu říká, kam s tím jdeš? Říká, to sbíráme ve školce pro Michalku Zahradníkovou. A myšlenka byla na světě. Michalka Zahradníková trpí neznámou nemocí, která má příznaky dětské mozkové obrny, takže porucha motoriky a podobně. Hala v Třepši je velmi využívaná nejrůznějšími sportovními kluby. A to jak v dopoledních, tak odpoledních hodinách. Nejvyšší vytížení je od 16 do těch 21 hodin a tam už my nemáme ani pauzy, takže v podstatě za 5 minut my třeba musíme předělávat z volejbalu na florbal, z volejbalu na basketbal nebo z florbalu na basketbal. To je strašně náročný a díky tomu obrovskému zájmu se to snažíme samozřejmě víc všem vstříc, ale už je to na hranici maxima. Za dobu existence haly se ukázalo, že investice města do vybudování tohoto sportovního stánku byla smysluplným krokem.